Prostě, v kluci! Kluci co? Je, ty máš foťák? Dobrý, Lucie! Maru, ukáž jim co. Oběti na konec. Aha. Metal píšo! Počkej. Já jsem dal. Ujka ti závěr. To urikáčky záběry. Už to moc neujít. Natoč. To je za natáčky. Dívám to! Ukáž, pájo, svůj ksit. Jede, jede! Pomoc, jede, jede! Marová tvrdé. Počkej,